In the first place, Yu Meng, Sheena from China. He received a total of 84.55 points. Druhé místo také poputuje do Číny, protože na druhém místě se umístil Ziyu Ma. Second place also from China, Ziyu Ma. Který získal 83,5 desetin bodů, takže zhruba o bod zůstal za svým soupeřem. He received in total 83.5 points, so about one point behind the first place. No a třetí místo, to už bylo těsnější, tam je ten rozdíl jenom 15 setin, a to obsadí závodník Spojených států amerických Shane Viscus. Third place from USA, Shane Viscus.